Jak je to dlouho, co snad všichni lidé považovali stárnutí a stáří za senilitu, za dobu nevyhnutelného úpadku všech sil, tělesných a duševních. Takže stáří a tvořivost, nebo dokonce geniální tvořivost, to vypadalo málem jako vtip. Přestože 89-letý Michelangelo pracoval na svatopetrském chrámu a náměstí. 80-letý Goethe napsal druhý díl Fausta, jedno z největších děl světové literatury. A nádherné benátské rusovlásky maluje 90-letý malíř. Chtěli byste si poslechnout některou z nahrávek Artura Toscaniniho, jednoho z největších dirigentů minulého století? Začal dirigovat v 19. a dirigoval celý život. Dožil se 90. Tomáš Edison, vynálezce žárovky, fonografu, kamery, elektrické baterie do auta, majitel tisícovky patentů, pracuje v 84 letech. Pablo Ruiz Picasso, jeden z tvůrců moderního malířství, dožívá se 92 let. Takže stáří a tvořivost, nebo dokonce geniální tvořivost, se nevylučují. Otázka tedy zní, co je tvořivost. Filozofové i vědci si s tím lámou hlavu 4 století. Přestože je tvořivost jedna z nejcennějších lidských vlastností, je velmi obtížné ji definovat. Původně se týkala výtvarného umění a literatury. Dnes se týká snad všech oborů lidské činnosti. Vědy, reklamy, propagandy, designu. Dokonce se mluví o kreativním účetnictví. To je vtipné označení účetních podvodů. Profesorka Tereza Amábilová od jednom takovém řekla, podvod to je, ale je tvořivý. Každý z nás, kdo přišel do styku s jakýmkoliv řemeslníkem, s chirurgy, programátory, sadaři, kadeřnicemi, s kýmkoliv od jakéhokoliv řemesla, ví, jak jsou mezi nimi lidé tvořiví a vysloveně netvořiví. Nezapomenu na starého pána, kterého jsem potkával hluboko v lese před spoustou let. Bylo to nedaleko rozpadající se vesnice. Chodil jsem tam na houby. Starý muž tam sbíral kořeny stromů. Musely být přiměřeně silné, nesměly být moc vynuté. A ostrým nožem z nich loupal pružné štěpiny. Ze štěpin splétal ošatky, také košíky a nebo nůše. Uvědomil jsem si, že se dívám na řemeslo staré desítky tisíc let. Ale tenhle pán byl neobvyklý. Uměl vplétat geometrické vzory. Zeptal jsem se, kdo ho to naučil. Jen mlčky zavrtěl hlavou. Považoval to za samozřejmost. Profesorka Tereza Amábilová říká, že dílo je tvořivé v té míře, v jaké je novým, vhodným, cenným, závažným, užitečným a nerutinním řešením daného problému. Jde tedy o novost, nerutinnost a o závažnost. O něčem takovém tedy dosud nebylo ani vidu, ani slechu a něco to opravdu řeší. Kdo z nás si vzpomene například na fascinující Krejčovu inscenaci Romeo a Julie v Pražském národním divadle v roce 1965? A kdo si vybaví, jakým způsobem přišel na svět penicilin? Tvořivost si někdy lidé pletou s inovací. Tvořivost je podmínkou nutnou pro inovaci, ale ne postačující. Geniálně tvořiví byli lidé, kteří přišli na princip elektronkového počítače, ale bez řetězu inovací by prostě zůstal na papíře. Psychologové tvrdí, že tvořivý proces běží ve fázích. První je přípravná fáze, to je vyhmátnutí problému. Následuje inkubace. Co se přitom lidem děje v hlavě, vůbec nikdo neví. Po inkubaci se může objevit vhled, to je ono Archimédovo
heuréka, nalezl jsem. A poté je ověřování. Někdy se řešení objeví po dlouhém trápení ve snu. Vypráví se to o velkém chemikovi 19. století. Jmenoval se Friedrich August Kekule von Stradonic a objevil jádro benzenu, onen proslulý šestiúhelník. Píše se, že se mu objevil ve snu v podobě hadů, kteří se drželi za ocásky. Psychologové mluví o tvořivém myšlení jako o myšlení divergentním. Slučuje různé ideje do jednotného celku. Tomáš Alva Edison zase seděl v křesle, usínal a přitom měl v rukou koule, kovové. Když začal podřimovat, koule spadly na zem, Řinko toho probudil a prý právě v tomto okamžiku měl nejplodnější ideje a nápady. Matematici, zdá se, tvoří docela jinak než jiní lidé. Pracují s abstraktním prostorem. Nepracují ve slovech nebo ve větách. Napsal Albert Einstein ve svých pamětech, jak se mu po dlouhých letech výpočtů, které nikam nevedly, najednou objevila obecná teorie relativity jako obrovská mapa vesmíru. Dnes lépe víme proč. S prostorem, matematickým prostorem, pracuje pravá mozková hemisféra. Pravá hemisféra nemluví. Víte, že jsou mozky vysoce tvořivých lidí postavené trošku jinak a jinak fungují než mozky lidí, jejichž tvořivost je nižší? Inteligence je nutná podmínka tvořivosti, ale nestačí. Existují vysoce tvořiví lidé, jejichž inteligence v pásmu geniality není, a existují vysoce inteligentní lidé, jejichž tvořivost nestojí za řeč. Namítnete, že mluvím o geniích. A já odpovím, kde pak? Vzpomeňte si na sůl země, na lidi, jimž se říká obyčejní. Se vztahem tvořivosti, nebo dokonce geniální tvořivosti, si filozofové, psychologové i vědci lámou hlavu velmi dlouhou dobu. Je pravda, že se s geniální tvořivostí setkáváme u některých matematiků, filozofů a zejména programátorů stižených Aspergerovým syndromem. To je vzácná varianta autismu. Je pravda, že rysy osobnosti některých filozofů, matematiků a astronomů připomínají znaky schizofrenie, aniž by tito lidé schizofrení byli. Vztah duševního onemocnění a geniální tvořivosti se podobá vztahu vejce a slepice. Otázka je kauzality, neboli příčinného vztahu. Nemusí jít totiž o jevy v příčinném vztahu, může jít o jevy souběžné, neboť jsou geniální lidé stižení duševní chorobou, jsou geniální lidé, kteří jsou zcela duševně zdraví, jsou lidé stižení duševní chorobou, kteří nejsou geniální a existuje naprostá většina lidí, kteří nejsou geniální a jsou naštěstí duševně zcela zdraví. Je pravda, že se s velikou, někdy mimořádnou tvořivostí, zejména uměleckou, setkáváme častěji u lidí stižených bipolárním onemocněním neboli maniodepresivitou. Nálada těchto lidí kolísá od obrovské rozjařenosti, zbořím celý svět, do hlubokého propadu, v němž uvažují o smrti a sebevraždě. Přesně tyhle vztahy zkoumala obrovská švédská studie na 300 000 lidech. Zabývala se vztahem tvořivosti a největších duševních onemocnění a zjistila, že u lidí, jejich povolání jsou považována za tvořivá, se skutečně častěji objevuje bipolární onemocnění a jsou mezi nimi častěji lidé, jejíž příbuzní stonají bipolárním onemocněním nebo schizofrenií. Pravda je, že velmi nadaní 16-letí lidé
mají v dospělosti maniodepresivní onemocnění čtyřikrát častěji než jejich vrstevníci, kteří tak nadaní nejsou. A ještě jeden velký objev. Jsou-li lidé v naprostém klidu, běží jim takzvaný implicitní systém. To jsou některé části kůry čelních mozkových laloků a temenních mozkových laloků. Činnost tohoto systému se považuje za podklad jáství. Lidé s vysokou mírou tvořivosti mají tento systém podstatně aktivnější než lidé, jejichž tvořivost je nižší. Muž, o jehož neuvěřitelné tvořivosti a dlouhém životě budu vyprávět, se narodil roku 1911 ve Spojených státech amerických a dožil se téměř 98 let. Jmenoval se John Wheeler, byl to fyzik, jeden z největších fyziků minulého století. Podílel se na vývoji atomové i vodíkové bomby, ale nechal toho, vrátil se na Princeton, kde řadu let spolupracoval s Albertem Einsteinem. Wheeler je tvůrce okřídlených pojmů moderní fyziky. Například pojmu červí díra. To je hypotetický tunel v časoprostoru. Udělejte si ji a můžete cestovat v čase. A také pojmu černá díra. To hypotéza není. Černé díry existují. Představte si pěnu z mídlových bublin. Takhle nějak má vypadat kvantová pěna. Nejhlubší úroveň fyzikální reality, také pojem, jímž se Wheeler zabýval. Ke konci života Wheeler formuloval 5 nejzákladnějších otázek z pomezí fyziky, filozofie, teorie poznání. Za prvé, jak může vzniknout něco z ničeho? Za druhé, proč má vesmír kvantovou povahu? Za třetí, co dodává jevům smysl? Za čtvrté, je v jádře vesmíru pouze informace a za páté participatorní vesmír. Poznává vesmír očima inteligentních pozorovatelů sám sebe? Bojíte se stárnutí? Nebojte se tolik. Pomáhá tvořivost. Dokázal to experiment s 300 lidmi ve věku 65 až 100 let. Vědci je rozdělili do dvou skupin, experimentální a kontrolní. Experimentální skupina navštěvovala výtvarné kurzy vždycky jednou za týden po dobu 9 měsíců v roce. V těchto výtvarných kurzech pod vedením profesionálních kunstýřů malovali, kreslili, modelovali. A jak to dopadlo? Po pouhém roce na tom byla skupina experimentální podstatně lépe než skupina kontrolní. A něco podobného se stává v univerzitě třetího věku. Jestliže stáří něco bere, může něco dávat. Ten starší se jmenuje Willem de Kooning a narodil se roku 1904 v holandském Rotterdamu. Ilegálně se dostal do Spojených států amerických a stal se tam zakladatelem malířského směru, jemuž se říká abstraktní expresionismus. Odborníci ho považují za jednoho z největších malířů minulého století. Přestože cena obrazu nemusí být měřítkem jejich umělecké hodnoty, Kooningův obraz Žena 3 byl prodán v roce 2006 za 137,5 milionu dolarů. Mladší se narodil 1924 v baskickém San Sebastianu. Jmenuje se Eduardo Chillida. Jeho monumentální plastiky jsou ozdobou největších světových galerií. Podobně jako jeho přítel německý filozof Martin Heidegger považoval prostor za součást svých děl, nikoliv za jejich schránku. A víte, co měli oba společného? V závěru svého života oba trpěli Alzheimerovou chorobou. Přestože si nepamatovali, co dělají, jejich tvořivost se nezměnila ani v nejmenším.